Poprosím o chvilku klidu. Děkuji. Poprosím se o... Ano, výborně. Takže, vážení dámy a pánové, chlapci a děvčata, vážení hosté, vítám vás na Animefestu 2010. Nevím, kolikátem Animefestu, už to nepočítám. Myslím, že se jde. Mé jméno je Martin Minář. Možná mě někteří znáte pod přezdívkou Skalmen. Tady ten veškerý blázinec vedu, v uvozovkách vedu. A tento úvod bych rád jenom pojal jako poděkování vám všem návštěvníkům, našim hostům. Poděkování od nás, od našeho celého organizačního týmu Animefestu. A hlavně bych teda poděkoval našim sponzorům, díky kterým může Animefest probíhat. Můžeme? Sponzory? Ne? Tady jsou. Posledně jsem je všechny vyjmenovával, teďka se jim umlouvám, nebudu je vyjmenovávat, je to celkem dlouhý seznam. Samozřejmě zvlášť bych vypichnul podporu statutárního města Brna. A fakt, že naše akce probíhá pod záštitou velvyslanectví Japonska v České republice. A když už o tom mluvím, tak při této příležitosti tady máme hosta z velvyslanectví, ředitele kulturního centra velvyslanectví, kterého bych rád uvítal, pana Kokkagu. Tsukamoto.皆さんこんにちは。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 こんにA současně bych chtěl poděkovat všem vám účastníkům, kteří se zúčastnili dnešní akce s obrovským zájmem o japonskou kulturu. Takže popravdě řečeno, já jsem vůbec netušil předtím, že tak mnoho, pravdě mladých lidí se zúčastní dnešní akce třídenní. A takže tak to je takové milé překvapení. Takže kdybych to věděl, předtím, že máte takové na sobě krásný kostým, určitě zúčastnil bych se s speciálním kostýmem. Já takovou vítu, že mám takový oficiální sako nebo kravatu, takže pokud se mi podaří příštím roce také se zúčastnit této akce. V tomto případě budu se zúčastnit nějakým speciálním kostýmem z japonského postavičky. Přeji vám krásný zážitek v těch tři dnech a doufám, že lidé v tomto regionu se víc se seznámí s japonskou kulturou a hlavně s japonskou popkulturou anime. Tak děkuji vám za pozornost a přeji vám hezký víkend. Děkuji panu Tsukamotovi. Rád bych poznamenal, že to, že přišel v takovém obleku, vedlo k tomu, že jsme ho vůbec byli schopni identifikovat.
Takže jestli si budete brát příští rok nějaký cosplay, tak je potřeba ještě vlaječka. Já jsem z ambasády. Tak děkuji. Samozřejmě, kromě sponzorů, kromě záštity japonského velvyslanectví, musíme poděkovat všem společnostem produkčním, které nám poskytují licence. A při této příležitosti samozřejmě tady máme i vzácného hosta, ředitele studia Pierrot. Myslím, že nemusím nikomu představovat, krom skutečnosti, že tady v tomto festivním zimu o něm najdete článek na první stránce. A myslím, že to nebudu nějak až prodlužovat a pozval bych sem pana Yuji Nokavu, aby se představil a eventuálně vás pozval na svůj panel, který má zítra. Dobrý večer všichni v Brně. To mám radost. Já bohužel nejsem diplomat a tak neovládám češtinu. Nezlobte se, budu mluvit japonsky. Pierrotですね. Ano, ご存知のように 今、 ナルトとブリーチを制作しています。 Jak všichni víte, ve studiu Pierrot momentálně děláme dva důležité projekty, a sice Naruto a Bleach. Potom Naruto cosplay してあ ろうかなと思ったけど, ちょっといくらなんでもなと思いましたけども, でも随分、Narutoとブリーチのコスプレを多く見て, 大歓迎してます。 Já jsem si myslel, že bych se měl také oblet za Naruto, ale bylo to nošení dříví do lesa, takže se omlouvám, taky jsem ve špatném kostýmu. Ma, ažta no, atashi no panelu wo yaru toyukoto nanode, chotto harichitte imasu node, zehi kyou o atsumari no kata mo sankashite kudasaru youni onegai shitai to omimasu. Protože mám zítra svoji přednášku a besedu, tak myslím, že je zbytečné, abych vás držoval dlouhým povídáním právě teď tady. Kdo ode mě chcete něco slyšet, přijďte zítra a doufám, že vás bude tolik jako teď tady. No, ano, až se vám dáme, na to blíče, sajšin no jezdo to, omíjage mo ippaj motte kimašta no de, čutto, ano, omíjage de tsu vaki de nai da kedo ne, ano, zehi. Přivezl jsem s sebou ty nejnovější ukázky z obou dvou filmů, jak z Naruta, tak z toho, japonštině se to vyslovuje zr, ale já vím, že vy jste zvyklí na to l, takže tak víc. Každopádně mám to jako dárek, nemůžete si to odnést v kapse domů, ale můžete se na to zítra tady aspoň podívat. Takže těším se, že se uvidíme zase zítra. Takže já jenom připomenu, že panel bude zítra v 16 hodin v sálu Bratislava Batali, to znamená v našem druhé lokalitě. Už to nebudeme zdržovat, blíží se nám představení soutěžních AMV. Jenom bych ještě rád poděkoval všem, kteří letos darovali krev v rámci akce našeho občanského sdružení. Ti, kteří darovali a mohou se prokázat takovou kartičkou, ve který budou mít napsaný, že letos darovali, tak si zítra nahoře můžou vyzvednout bonusový plagát s tématikou anime. A nyní už myslím, dám slovo Mantovi, který vám představí naše soutěžení AMVčka. Děkuji. Užijte si Anime Fest.